Zdravím všechny, ale především ty, co se dívá na tohle video, moje jméno je Handys a dneska tady máme trošku speciálnější videjko za první. Je to jeden z těch dvou speciálů za 100 000 odběratelů a za druhý je to speciální blindbox video. Máme tady 12 retro herních blindboxů. Máme tady normálně celý package, úplně celý set. Takhle se to normálně dováží až z Ameriky v tomhle tom balení. No a my se na to dneska vrhneme. 12 figurek. To je zatím největší počet, který jsme v této sérii kdy měli. Když tady byli hoši, tak jsme měli 8 figurek a teďka jich máme 12. Tak já doufám, že budeme mít to štěstí a snad v každý z těch krabiček budeme mít jinou. Protože přece jenom 12 krabiček, tam už je celkem velká pravděpodobnost, že budeme mít třeba dvě stejné figurky. No každopádně, bez zdržování jdeme na to. Jako první tady máme Dig Dug, vinylovou figurku. Hru Dig Dug moc neznám, ale znám jenom jakoby toho Dig Duga. Neznám žádný jiný postavičky. A všimněte si toho, že jak je to strašně krásně udělaný. Je to na téma retro videoher a tudíž ty krabičky jsou ve tvaru arkádových prostě box. Arkádových, že jo, automatů. Což se mně strašně líbí a já nevím, kde se to má otevřít, tak doufejme, že to najdeme. Jo, já to fakt nikde nevidím, hele. Jo, už to vidím, už to mám, už to mám. Už to asi mám, hele. Jo, výborně, otevírá se to takhle. Tak to mají teda hodně pěkně udělaný. Je to hrozně originální, mně přijde tenhle ten styl. No každopádně můžeme tady mít Dig Duga, Půlku, Figera, Frogera, Megamena, Stonožku. Dobře, tohle asi nebudeme potřebovat. Zahodíme to. Tak, kdo by tam mohl být? Nekecej. Nekecej, že to bude fakt ten Dig Dug. Nebo Big Dug, nevím jak se jmenuje. Kamo, jestli tam bude, tak to bude super. Tak jo, a je tam... Je tam tenhle ten dráček, kámo, tak to je mrtě. Tak ten je fakt strašně superový, hele. Já doufám, že to dobře vidíte na kameře. Zase, jako vždycky každý díl ke konci bude detailní pohled na figurky, ale tohle je teda strašně pěkně udělaný, hele. Fakt jako, dáme ho semka. A mají to fakt hrozně pěkně udělaný. No každopádně my jdeme na další krabičku. Nesmíme otálet lidi, nesmíme otálet. Bylo by super, kdybyste na tomhle videu dali takových 10 000 lajků. Jelikož přece jenom je to nejspeciálnější otevírání blindboxu zatím. Máme tady 12 figurek. A je to v podstatě takový speciál za 100 000 odběratelů, by se dalo říct. Nebo ne dalo říct, je to speciál. Přímo hošený z blindboxu. Mě vlastně tohle to dali. Abychom oslavili těch 100 000, sice jsme to přesáhli včera, ale i dneska slavím, včera jsem slavil, zítra budu slavit, do konce života budu slavit to, jak jste na mě úžasný a to, jak podporujete tenhle ten kanál. No každopádně, bez nějakého typování to otevřeme a máme tam, oh shit, Pinky Ghost z Pac-Mana. Ty vogo, to je super, kámo. Mají to strašně pěkně udělaný, hele, mají to fakt strašně pěkně udělaný. Ještě musím zmínit jednu věc. Jakožto další speciál za 100 000 odběratelů můžete čekat soutěž. Jak už bývá zvykem, za nějakou pěknou překonanou hranici si dáváme soutěž. Takže si uděláme soutěžičku od tohohle limitovaného Starlorda. Bacha na to, jsou jenom 4. Jsou jenom 4. Uděláme si soutěž o jednoho, jo, ale říkám, že... V Čechách jsou jenom 4 figurky tohle, je to limitovaná Chase edice. Takže jsou fakt jenom 4. A jednu z nich budete moct vyhrát. Nebudu vám říkat nějaký pravidla toho, že to ještě nemáme domyšlený. Jako, mám už takovou představu, ale ještě to nemám úplně domyšlený. V průběhu týdne čekejte videjko, kde si řekneme různé věci, jakoby... Ne, to jaký různé věci, prostě řekneme se tam podmínky soutěže, jo? Nebojte se, už to nebude nic o kreslení, to fakt ne, hele, to bylo hrůza. Bude to zase soutěž na nějakých sociálních sítích, pravděpodobně na Instagramu. Takže pokud chcete tady Starlorda, limitovanou Chase edici, doporučuji si do pár dní založit Instagram, protože ta soutěž bude na Insta, či ještě nemám ale domyšlený úplně pravidla, ale pravděpodobně to bude něco jakože follow a vole, označit a fotku udělat, no uvidíme. Uvidíme, každopádně my jdeme na Pac-Manovu arkádovku a ta vypadá strašně pěkně, tahle krabička. No dobře, nezájem, čau, roztrháme to úplně. Aaaa! Dobře, tak tohle to mě vždycky strašně bolí, když trhám nějaký věci sběratelský. Tak jo, a máme tam. Vypadá to na Pac-Mana, že ano, že ano. Oh shit, kámo, to je super. Pac-Mana prostě máme. A
A on má v oku sám sebe, dobrý, docela pěkný, no. Ale jsou hodně velký ty figurky, což mě docela zaujalo, že jsou fakt jako hodně velký ty figurečky. Každopádně my bez dalšího otálení jdeme rovnou na další figurku, což je holy shit, Mega Man! Ty vogo! Ten je super! Ten je fakt, ten je mrtě cute, Mega Man. Neříkejte, že není cute. Je strašně roztomilej, hele. Dobře, tak Mega Man asi dáme hezky semka. My jdeme na další figurku úplně roztrhat. Ah, nechci, fuj, rychle. Trháme, jedem. Máme tam něco novýho? Asi, ty vogo, tak to ani nevím, co je. Vypadá to na stonožku, ukáž. Jo, je to stonožka. Ty vogo, zajímavý, dáme ho semka. Jdeme na další balíček, lidi, jdeme na další úžasný balíček. Je to hrozně halus, jak máme dneska 6 figurek, teda 8 figurek, ne, hovno. Měl úplný blbostí, máme dokonce 12 figurek. Tak je to úplně šílený, protože... A další, kámo, my jsme ještě neměli žádnou, která by byla stejná. Je to šílený, že prostě ještě nás tady čeká jednou 6 figurek a to už máme takhle rozbaleno. Nikdy jsme nerozbalovali tolik figurek a to si zaslouží váš like. Každopádně tohle to je hustý. To je naštvaný Ghost, ale my jsme tady ještě neměli žádnou figurku jakoby dublovaně, což je super, kámo. Tak, jdeme dál. Prosím, ať to ještě není double, ať to není... Yes! Furt nemáme dublovaný figurky, tady to je zajímavý. Tady můžu takhle si hrát s hadem. Dobrý, ne? Tohle nevím, z jaký je hry, ale omlouvám si lidi, že proběhl teďka menší střih. Vybilo se mi GoPro, musíme dodělat zbytek videa tady na tuhle starou kameru. Hrozně moc mě to mrzí, byl jsem prostě nepřipravený, no každopádně my jdeme na to, bez dalšího otálení, jdeme na to. Normálně jsem přemýšlel nad tím, že doděláme video bez kamery, ale pak jsem si řekl, že, hele, ta webcam tam musí být prostě, a máme další, kterou ještě nemáme. Mrs. Pac-Man, kámo, tak to je super. Můžeme jí zlámat nohy. Kámo, tak to je boží. Vidíte to krásně, vy to vidíte fakt krásně. Je to strašně božský udělání, no každopádně my jdeme na další figurku. Hrozně moc se omlouvám za tenhle ten střih, za tuhle komplikaci. Nevychytal jsem to a nechci čekat půl hodiny, než se nabije GoPro. Prosím, ať tam je ještě něco, co jsme neměli, A yes! Máme takový štěstí, kámo, Q-Bird. Ty vado. Q-Bird normálně, hezky. Tak Q-Bird se fakt hodně povedl. Q-Bird je fakt strašně povedený. Tak my jdeme na další figurku, což bude. Dolů s tím, jedeme a je to. Zas někdo novej. Dick Duck, sakra. Neumím ani to jméno. Máme tady poslední dvě figurky, lidičky, máme tady poslední dvě. Zatím jsme měli všechny jiný. Já doufám, že jedeme prostě na celý set se odlišnýma figurkama. Jako já v to doufám a asi to dostaneme. Ty vado. Tak to je už si, tady je nějaká sádra na tom, nevím, barva. Tak to ani nevím, co je, ale vypadá to strašně zajímavě, hele. Vypadá to hrozně zajímavě. A máme tady poslední figurečku, lidi. Máme tady poslední figurku. Je to ze setu Frogger. A chybí nám už jenom... Kdo nám chybí? Máme všechny. Jo, samotný Frogger nám chybí. Takže ve Froggerovi by mohla teoreticky být ta žabka. Já v to budu doufat. A vy teďka všichni dejte like. Protože ten like nám možná zajistí to, že budeme mít úplně všechny odlišné figurky. Tak já to natrhnu. Dejte like, lidi, dejte like, věřte mi úplně, věřte v Boha. A my jdeme na to a máme tam... Nedívám se. Žab, kámo! Celý set máme úplně... Máme celý set, lidi. Všech 12 figurek, které jsou v tomhle setu, máme. Máme úplně všechny. Ty vado, to je šílený, lidi. My jsme to dali. Ani jedna figurka tady není dublovaně. Všechno jsou tady úplně odlišné figurky, kámo. Teďka vidím, že se zastavila kamera, tak doufám, že jste viděli, jak jsme otevřeli žabičku. Doufám. No každopádně, já taky doufám v to, že se vám tohle videjko líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, komentář, odběr a sdílejte tohle videjko. Bylo by super, kdybychom tady dali těch 10 000 lajků. Bylo by to strašně moc super.
No každopádně, čekejte v průběhu příštího týdne soutěž o tady tu figurku úžasného Star-Lorda, je to Star-Lord v té jeho podobě. Víte co, já vám ho tady vyndám, abyste věděli, jak krásný doopravdy je. Já vám ho takhle ukážu, je takhle strašně krásný, jo, podívejte se na něj. Drink, je strašně pěkný. Fakt jako úžasně udělaný. A co musíte udělat pro to, abyste ho vyhráli, je podívat se na to videjko, kde budou jakoby podmínky soutěže. No každopádně, pokud nechcete zmeškat to videjko, tak si dejte určitě zvoneček vedle toho tlačítka odebíráno. No a teďka vás čekají detailní záběry na tyhle ty figurky. Jejich 12, takže třeba dvouminutový detailní záběry, hele. Omlouvám se ještě jednou za to, že jsme nedotočili facecam na GoPro a musím používat tenhle ten starý Panasonic. Každopádně, i tak doufám, že se vám video líbilo. Vy se mějte krásně, uvidíme se zítra a zatím čahoj.